Dobrý den, vážení a milí přátelé, zdravíme vás od nádherného, krásného kočičího kluka Čáryfuka Srdíčkového. Čáryfuček pochází z Benešovska, tam se vlastně ukrýval na zahrádce moc hodných lidí u křovíčka či v křovíčku a moc hodní lidé podali kocourkovi papání, ale všimli si, protože to bylo večer, všimli si, že ráno je tam kluk také, že když se snaží pohybovat, tak vlastně za sebou tahá zadeček, zadní tlapičky a vyhledali pomoc. A my, když jsme kocourka vyšetřovali, tak se zjistilo na rentgenových snímcích, že on má, protože nám se zdálo, že má zlomenou tlapičku, ale ta tlapička byla zasunutá, jakoby byla tam velká ošklivá zlomenina pánve, která vyžaduje operaci, a byla ta tlapička jakoby poposunutá s tím, jak tam je ruplá pánev. Ne každá pánev je operována, většinou se nechá kočička srůst, ale Čáryfuček má ošklivou zlomeninu pánve a právě tahle pánev by bylo moc dobré, kdyby zoperována byla. On je hodný, on se nechá na vyšetřovacím stole, normálně se nechá ošetřit a tak dále, ale trošku nám v té vyšetřovací kleci vyhrožuje. Víme, že je to starší kocourek, má strašlivánský zoubky a na krvích je anemický. A protože tam byla hluboká anémie, hlubší anémie, tak odešla krevní zkouška ještě do diagnostické laboratoře, a vy už to znáte, k prověření anemického profilu. A tam se potvrdil jeden typ, vlastně zatím jeden typ krevní bakterie, a ten jeden je negativní, jeden pozitivní a další se ještě dovyšetřuje v tu chvíli, co já natáčím. Potřebovali bychom, aby byl kocourek co nejdřív kvůli té pánve zoperován, aby mu to tam špatně nesrostlo, ale zároveň on tam má obrovský zánět v tělíčku a má tam vlastně tu anémii, krevní bakterii, takže my na to musíme zacílit. My jsme šťastní, že nám Čáryfuček vůbec papá. A uvidíme, co z toho bude. Podle oček je to starší kocourek, to už takový ten pocitový, ta pocitová rovina tam je, my už to takhle jakoby poznáme. Zoubky ošklivý, má tam úplně ošklivý zoubky, které bychom potřebovali vlastně z té tlamečky odstranit a budeme si přát, aby byl Čáryfuček v pořádku. Krásně nám zatím papá, tak budeme doufat v dobrý, protože úplně všechno je u chlapečka riziko. Mějte se krásně, a jestli jsem to neřekla, tak v tlapičce, té, která je vražená vlastně do té pánve, která je posunutá zároveň s tou zlomeninou pánve, tak tam je diabolka. Takže mějte se, paca pusu, nashledanou, ozveme se zase.